Hezký den a vítejte na Smart Money. Já vás zdravím z Mnichova a za sebou mám právě tiskovou konferenci společnosti Huawei, která tady představila svůj nový vlajkový model Mate 10 Pro. Tahle ta novinka nabízí opravdu velmi atraktivní design a sází na ten letošní trend velmi tenkých rámečků a skutečně se můžete podívat, že ten displej zasahuje až téměř k okraju, i když samozřejmě drobný prostor tady stále zůstává. Pod displejem máme pouze takovýhle tenký proužek s logem výrobce, na displejem potom 8-megapixelová selfie kamerka a telefonní reproduktor. No a asi už tušíte, že čtečka otisků prstů se přestěhovala na zadní stranu. Ale tu čtečku už jsem testoval, je opravdu velice rychlá, stačí jenom přiložit prst a telefon se okamžitě odemkne. Díky tomu, že není v jedné horizontální rovině vedle fotoaparátu, ale takhle pod sebou, tak si myslím, že ji lze lépe nahmatat, než kdyby právě byly v tom jednou proužku, jako je to třeba u Galaxy S8, tam jsem se občas přehmatával a mačkal místo čtečky právě objektiv fotoaparátu. No a ten fotoaparát je jedním z velkých lákadel telefonu. Máme tady opět punc značky Leica, se kterou Huawei už několik let na vývoji fotoaparátu spolupracuje. Ten primární fotoaparát, tak ten je RGB, tedy barevný, a má 12-megapixelové rozlišení a sekundární fotoaparát je 20-megapixelový a jedná se o monochromatický senzor a na obou těch optických členech máme optickou stabilizaci obrazu, což se samozřejmě projeví při focení v horších světelných podmínkách nebo při natáčení videa, kdyby ty snímky měly být podstatně méně rozmazané, více ostřejší a samozřejmě video také nebude tak roztřesené. Ten fotoaparát také zvládá nahrávat video ve 4K rozlišení, máme tady laserový autofokus. Ten telefon se v ruce drží velice pěkně, na přední straně máme 6-palcový displej, jedná se o OLED panel s Full HD plus rozlišením, kompletní ty specifikace samozřejmě najdete v našem článku. Ten displej má výborné barvy a skvělé pozorovací úhly, počasí nám dneska přeje, takže jsem měl možnost už i vyzkoušet čitelnost na venkovním sluníčku a díky té maximální úrovni jasu je opravdu velmi dobrá. Máme tady operační systém Android ve verzi 8.0, na který je navlečeno uživatelské prostředí Emotion UI také ve verzi 8.0 a ten telefon pohání nejnovější chipset Kirin 970 právě z dílny Huawei, jedná se o 8-jádrový chip, kterému navíc sekunduje grafický akcelerátor se 12 jádry. No a velkou novinkou a zajímavostí tohoto chipu je vlastně speciální jednotka pro umělou inteligenci a pro neuronové učení. Využívá se tady neuronových sítí a to se používá v celé řadě nejrůznějších aplikací. A například systém také podle toho vyhodnocuje, které aplikace vy nejčastěji používáte a učí se ten systém a ty aplikace optimalizovat právě vašim potřebám, což by se třeba pozitivně mělo projevit na celkové spotřeby energie. Další krásnou ukázkou toho, jak tady funguje umělá inteligence, tak je právě fotoaparát. Podívejte se, že já teďka zabírám trávu a tady už vidím ikonku lístečku, to znamená fotoaparát i hned rozpoznal, že právě fotím trávu nebo že nějakou zahradu. Když tam dám ruku, tak uvidíme, jestli optika nebo ta inteligence umělá zafunguje, tak tady to neukazuje nic, ale když ji dám pryč, tak vidíte, že opět to detekuje právě trávu. Já jsem to zkoušel už třeba při focení jídla, máme tady nějaké uložené snímky a tam mi to úplně bez problémů ukazovalo na té ikonce, že opravdu fotím jídlo. Stejně tak, když jsem fotil květiny, takže právě fotím květiny a právě i na základě toho třeba ten fotoaparát potom nastavuje různé ideální podmínky právě podle toho, jakou scénu zachytáváte. Hodí se to samozřejmě i při focení v horších světelných podmínkách a já jsem hodně zvědavý, až ten telefon budu mít už po několik dní u sebe, tak opravdu jak se to projeví, jaké všechny věci v tom systému na tu umělou inteligenci jsou navázané, ale zatím z toho mám opravdu velmi dobré dojmy a vypadá to, že Huawei v tomhletom směru přišlo s velmi zajímavou technologií. Na zadní straně také najdeme akumulátor, ten má kapacitu 4000 mAh, není samozřejmě vzhledem ke konstrukci uživatelsky přístupný, mimochodem ta záda jsou skleněná a kromě téhleté šedivé varianty bude na českém trhu dostupná ještě také modrá verze, která je opravdu velmi pěkná a potom také hnědá varianta. Ve spodní části se nachází hlavní systémový reproduktor a tady máme USB Type-C konektor, tady potom systémový mikrofon, nechybí samozřejmě podpora rychlého nabíjení. Výrobce uvádí, že za 30 minut nabijete baterii na 58% kapacity. Jedinou nevýhodou je tady absence toho nabíjení bezdrátového, tak třeba se dočkáme u některé z dalších verzí a z dalších generací. Velice příjemnou novinkou je také stupeň krytí IP67, díky tomu je ten telefon nejen prachuvzdorný, ale voděodolný a v hloubce 1 metru vydrží po dobu 30 minut, aniž by se mu cokoliv stalo, takže i Huawei v tomhletom dohnalo konkurenci. Ve spodní části u toho USB Type-C konektoru ještě zůstaneme, protože Huawei tady přišlo s novinkou takzvaný PC Mode nebo Emotion UI Desktop a je to obdoba toho, co nabízí Samsung se svým řešením Samsung DeX, případně co jsme viděli kdysi u Microsoftu a jeho řešení Continuum. Telefon stačí připojit v tomhletom případě přes USB-C kabel
speciální například k monitoru a k němu připojíte bezdrátově třeba Bluetooth klávesnici a myš a rázem se vám aktivuje desktopové prostředí na tom externím monitoru. Display navíc můžete používat jako touchpad a máte z něj tedy takový malý kompaktní počítač. Rozhodně jsem zvědavý, jak tohle to bude fungovat v praxi. Na těch demo ukázkách to vypadalo opravdu velice pěkně. Ty aplikace běhaly rychle, svižně a všechno bylo optimalizované. Ostatně i ten samotný systém tady a ty reakce jsou naprosto bleskové. Ten Kirin 970 nabízí opravdu brutální výkon a navíc tady máme k dispozici 6 GB operační paměti RAM a 120 GB interní úložiště. Tolik tedy rychlé první dojmy z Mnichova z novinky Huawei Mate 10 Pro. Tenhle ten model by se na českém trhu podle mých informací měl objevit někdy v polovině listopadu. Oficiálně potvrzené to zatím nemám, ale co oficiálně už vím, tak je česká cena. Ta bude 20 990 Kč, což je myslím vzhledem k hardwareové výbavě, designu, velmi tenkým rámečkům a kvalitnímu fotoaparátu částka velice příjemná. A rozhodně bude zajímavé sledovat, jak na tohle bude reagovat konkurence, protože té si myslím, že tahle ta novinka od Huawei velmi slušně zatopí. Tolik tedy rychlé první dojmy. Díky, že nás sledujete. Pokud si nechcete nechat ujít naše další videa, určitě se přihlašte k odběru našeho YouTube kanálu a já se na vás zase někdy za kamerou budu těšit na viděnou.